Já nevím, co ti popřát. Snad, aby si se dožil tolika let, co mám já. Protože ono... Musím říct, Jiřinko, že jsi v obrovské formě a obdivuji tě. Ono se říká, že stáří je krásná věc. Není. Stáří není krásná věc, ale je to jediná možnost, jak se dožít vysokého věku. Jiřinko, víš, co se říká u nás na Moravě? Můžu to říct? Můžu? Stáří je svině. A víš, že jo? Jiřina Bohdalová. A já musím, přátelé, ještě doplnit, snad vám ten dort ukáže. Na tom dortu, který přinesla Jiřinka, je všech 23 holek z naší školky. Všechno nejlepší. Už jenom 22. Už 20. Ty holky pozbíráme. Jiřinka dostala kytičku a vrací se pro potlesk, dámy a pánové. Počkej. Kytičku, když ti dám předat já. Ukaž. Jiřinko. Mohl bych ti poděkovat moc. Si kočka, musím ti říct, děkuju. Jiřinka Bohdalová! Stále skvělá kočka.